Michael, čau, čau, čau. No dobré ranko, já jsem v šoku, kde jsou ti ostatní? Kteří? Ten no, takový ten blondáček. Hezounek náš, myslíš, no, ten s tou svatozáří. Jak máte křídla vzadu. Mirek Dušín, ten je nahorá. Ne, ani... Ano, ale je to pravda, opravdu Roman odjel na dovolenou se svojí rodinou. A já teda za tu dobu, co spolu vysíláme, musím říct, že to je poprvé, vám to líbilo. Ne, počkej, ale on opravdu... Spí, můžeme teďka mluvit pravdu. On opravdu nejezdil se synem na hory. Kvůli tomu, že měl jako obavy o to, aby se něco nestalo. No jasně, protože tak on se věnoval tomu herci, že ono mu něco takového, ne? Jo, nebo počkej, ty myslíš, že Roman? Myslí já mluvím o Romanovi. Jo, takhle. Roman myslel... na sebe dává pozor. No a teďko konečně vyrazili. A my z toho máme obrovskou radost, protože samozřejmě... Tomáši, čemu se zase smíš? No, že z toho máme radost. Ale já to myslela jako v dobrý. Hele, ale my bychom ještě mohli domluvit, kdyby vy jste mi práskli, na které sjezdovce jako jezdí. No. Tak to nevíme, jakou sjezdovku, ale víme, že je na Šumavě. No, že bychom mu tam takzvaně přes noc, já mám všude kámoše, že jo, jak mají ty rolby a všechno, že bychom mu tam na té sjezdovce udělali ty muldy. Víš, jak se zadov. Kdysi, no, na no, zadově, no, na zadově. Tyjo, a nějaká taková, která má úplně ten nejmírnější sklon, a aby tam dali ceduly Andělova stezka, nebo něco takového. Černá, víš, černá. Romane, dneska po černý. Hele, ale to jste mě úplně připomněli, když jsme jeli na, no tak to právě, když jsme byli, tak už je to strašně dlouho na horách a jeli jsme na sjezdovku, jednu aha. konkrétní a já vůbec nevěděla, co to je za sjezdovku, když mi někdo řekl červená, modrá, no, fialová, oranžová, nevím. No a takže jsme jeli a teď my jsme vyjeli nahoru a teď já jdu k tomu sjezdu dolů, ne, že to tam jako pošlu a teď beze srandy, já jsem se takhle postavila bokem s těma lyžema a takhle jsem se dívala ne. dolů. Já fakt koukala jako strmě aha. dolů. A pak jsi to sjela nebo jsi... No musela jsem, že jo. A pak jsem šla na tu nejjemnější, to nevím, co je za konkrétní jako... Andělova. Asi pravděpodobně to je ta černá, nebo co jste říkali, ne, já nevím, fakt netuším. Ne, černá je nejhorší. No já vím, dobrý, v pohodě. Ale každopádně, když jsem šla na tu nejjemnější, tak já jsem měla pocit, že jako je to nuda. No to jo, no, to je taková, jak oni tomu říkají, že... Jak když hned jakoby na první sešup, oni, na tu nejhorší. Na ty barvy se musím podívat, ale to je podle mě prostě tomu říkají jako dětská trasa, no. Taky mi to tak trošku připadalo. Já jsem zase kdysi jako jezdil jenom černé, ale pak jsem zjistil, že se mnou nikdo nechce jezdit, tak jsem se vrátil, myslím, na modrou, no. Nebo no tak něco takového středního, viď. A co ty a lyže? Já se přiznám, já jsem byla... Ty ani nevíš, co to je lyží. Já jsem byla na lyžích jenom jednou v životě. Ty stáš jenom hůlky. Nechte jí domluvit. Víš co, Michael, vezmi si to a já na tebe něco do zítřka vymyslím, tohle ti musím vrátit. Tak ale... čau, Míšo, čau, čau. Tome, hulky dobrý, že? Míšo, to byl nejlepší for dnešního rána. Ahoj, těším se na vás, čau. Kiss, Radio Kiss. Be happy.